Lidé v Norgrenu začínají každý svůj pracovní den tím, že stavějí na naší firemní vizi vytvářet konkurenční předstih pro naše zákazníky. Takže dnes a denně pracujeme jako strategický partner a pomáháme našim zákazníkům prorazit na trhu. Na trhu nákladních automobilů nás naši zákazníci znají pro naši schopnost dostat se blíž, reagovat rychleji a vyvíjet řešení, která vyhoví jejich obchodním potřebám. Naše odbornost poskytuje vylepšený výkon a provozuschopnost, naše odbornost posiluje naše partnerství a naše porozumění je přibližuje. Potřeby našich zákazníků jsou středem našeho zájmu. V náročném světě PET lahví naše nápady musí pracovat usilovněji. Naší úlohou je dát našim zákazníkům nástroje a řešení k dosažení úspěchu. Dostatek čistých prostorů je vzácná věc. Ale naši zákazníci také očekávají řešení, která jim dají rychlý návrat investic. Nasloucháme jejich potřebám a vytváříme z malého krásné. Nemůže být větší zkouška než práce v lékařském sektoru, kde potřeby pacientů jsou na prvním místě. Rozdíl dělá naše spolehlivost. Spolehlivost produktu, zkušenosti, spolehlivost v životně rozhodujících situacích. Každý den lidé v Norgrenu čelí novým a různým výzvám. Každý den lidé z Norgrenu svými zkušenostmi, svými znalostmi a technickými schopnostmi mění zastaralé způsoby. Takže můžeme pro naše zákazníky tvořit světově špičková řešení. Řešení, která znamenají skutečný rozdíl. Říkáme tomu Engineering Advantage.